můžu povídat? Trenére, já vás poprosím o zhodnocení utkání. Tak my jsme sehráli dobrý první poločas. Ve druhém poločase částečně nám našli cíly, ale částečně prostě Slovanka hrála agresivně do koše, o čem svědčí to, že stříleli 21 šestek, my jenom dvě, takže my jsme v tom zakončení, v té penetraci obrany nebyli tak agresivní a hráli jsme to v podstatě jenom venku. Přestala nám padat střelba zvenku a pak už jsme se dokázali prosadit, takže Slovanka v tom druhém poločase za ten svůj výkon zaslouženě zvítězila. Děkuju vám. Tak trenérky, já poprosím o zhodnocení utkání. Hlavní trenérka. Tak já si myslím, že je taky strašně těžký připravovat se týden co týden na nějaký vrchol víkendu a ono se to zase překládá a odloží. Takže situace nebyla jednoduchá určitě pro Strachonice, které byly nemocné, ale určitě ani pro nás. Takže jsme rádi, že jsme to dotáhli do vítězného konce. Kačí, poprosím i tebe. Pohled je takový, že ze začátku jsme si nechali vnučit trošku jejich tempo, což bylo vidět, že chtějí hrát hodně a pomalu a prostě šetřit síly kvůli té nemoci. No, ale naštěstí holky to pochopily, že mají fyzicky navíc a dali do toho všechno, rozběhali to a vlastně jsme potom, já si myslím, docela jednoznačně přehráli. Děkuju vám a gratuluju.